můžeme přikročit jednání zastupitelstva, vítám vás v Polanitě na zastupitelstvu městské části. Já bych vás všichni přivítat, chci upozornit, že jednání je nahráváno, čili ti, co budou hovořit, poprosím, aby hovořili na mikrofon, který zastupitel nebo zastupitelka požaduje, aby byl jeho příspěvek doslovně zaznamenán, poprosím, aby na to předem upozornil. Návrhy usnesení a pozměňující návrhy předávejte ústně a to i písemně návrhovému výboru na žlutých formulářích a interpelace na zelených formulářích, taktéž návrhovému výboru, pokud možno konkrétně. Potřebné formuláře máte před sebou, případně u spolku prezence a u návrhového výboru. Občané, kteří by chtěli se přihlásit do diskuze, poprosím, aby se s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovních organizačních administrativního oddělení prezence, a to předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávání bodů programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáváním příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní omluveného mandátu zastupitele Kopeckého. V souladu s jednacím řádem bych si dovolil zvolit ověřovatele zápisu. Navrhnul bych paní zastupitelku Toudlovou a pana zastupitele Drábka. Jsou s tím nějaké problémy nebo připomínky? Pan zastupitel Kolář. Dobré dopoledne. Já jsem chtěl jenom požádat, jestli by mohl být standardem, že ověřovatelem zápisu je vždycky někdo z koalice a z opozice. Může to být a příště můžeme i teď. Takže navrhuji paní zastupitelku Toudlovou a pana zastupitele Koláře. Takže budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu u těchto jménech, paní zastupitelka Toudlová a pan zastupitel Kolář. Kdo je prosím pro, kdo je proti, zdržel se. Pro 30 ani do proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Návrhový výbor zvolíme, dovolil bych si navrhnout pana zastupitele Bobisuda, pana zastupitele Provazníka a pana zastupitele Krejčího. Jsou k tomu nějaké připomínky, návrhy a doplnění? Nevidím, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, poprosím návrhový výbor, aby zaujal s vámi s hlasovacími kartičkami, jakmile budou přihlášení, budeme pokračovat jednání. Předložen radou. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat o programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Všichni pro, děkuji a budeme postupovat podle schváleného programu. První bod je rozpor hospodaření městské části za první pololetí roku 2024. Hospodaření městské části bylo zpracováno na základě účetních sestav rozpočtových přehledů čerpání výdajů a plnění příjmů. Hospodaření skončilo přebytkem ve výši zhruba 90 milionů korun. V prvním pololetí nenastaly žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na schválený rozpočet. Nejvíce finančních prostředků směřovalo především do oblasti školství, zajištění činnosti spojený s výkonem státní správy a samosprávy a dále pak do oblasti životního prostředí a sociální a kulturní oblasti. Příjmová stránka rozpočtu byla naplňována daňovými příjmy a transfery. Celkové příjmy byly schváleny rozpočtem ve výši 526 milionů.
navýšeny, následně byly na 626,8 milionů a skutečné plnění dosáhlo 288,7 milionů korun. Daňové příjmy byly naplněny do výše 15,6 milionů. Příjmy této třídy byly plněny především místními poplatky. Objemu nejvyšší plnění bylo dosaženo u poplatku za užívání veřejného prostranství a u poplatku ze psů. Správní poplatky byly naplňovány zejména příjmy v oblasti cestovních a osobních dokladů a na vydání živnostenských oprávnění. Vliv na nižší procento plnění této třídy měla daň z nemovitých věcí. Městská část tuto daň nevybírá. Správcem daně je finanční úřad a bude nám to poukazováno prostřednictvím hlavního města Prahy. Nedaňové příjmy byly plněny ve výši 12,9 milionů korun. Naplňovány byly především příjmy z přijatých úroků z běžných účtů městské části, příjmy z pokut a pojistných událostí, ostatní příjmy, to jsou zálohy a vyúčtování energií u smluvních partnerů. Investiční příjmy v tomto období neobdržela městská část žádné investiční příjmy, přijaté transfery byly naplněny ve výši 260 milionů. Neinvestiční transfery v rámci souhrnného dotačního stavu probíhaly v souladu s plánem, stejně jako transfery od hlavního města Prahy. Ostatní transfery byly zařazovány do rozpočtu na pokynu hlavního města Prahy. Převody ze zdaňované činnosti na pokrytí výdajů hlavní činnosti nebyly realizovány, protože v průběhu prvního pololetí nevznikla potřeba krytí výdajů v této činnosti. Ve výdajích rozpočtu bylo celkové čerpání ve výši 198,5 milionů, neinvestiční ve výši 181 a investiční 17,1 milionů korun. V prvním pololetí nedocházelo k nadstandardním požadavkům na čerpání výdajů. Většina výdajů směřovala do oblasti školství, zajištění chodu úřadu a činností související s výkonem státní správy. Významný podíl výdajů směřoval do zdravotnictví a sociální oblasti. Jinak potom ty informace k jednotlivým kapitolám jsou uvedeny v důvodové zprávě a v dalších komentářích. Tolik na úvod rozboru hospodaření za první pololetí a otevírám k tomuto bodu rozpravu. Pan zastupitel Tremota. Dobrý den, dámy a pánové. Mě zaráží objem čerpání v oblasti dopravy, který je v současnosti na 14,39%, to znamená 14,5%. Chápu, že tady určitá sezónnost, nicméně jsme ve třetím kvartálu, takže nevěřím, že se to ještě nějak výrazně změní. A loňský rok to bylo, myslím, velice podobné. Takže se táží, že ty peníze na to máme, v čem je problém? Jako jestli nejsou kapacity, nejsou lidé, ty komunikace, ani ty chodníky nejsou ve stavu, že bychom nemuseli nic dělat. Takže otázka zní, proč je tomu takto opakovaně už druhý rok. Právě komunikací nejsou hrazeny z těchto peněz, ty jsou hrazeny z peněz investičního odboru, případně ty nejrozsáhlejší se dělají z hlavního města. Nicméně, když se podíváte do plnění rozpočtu z minulého roku, vždycky do konce roku jsou ty finanční prostředky vyčerpány. Souvisí to i s termíny výběrových řízení a podobně. Dále do rozpravy k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Nikdo zdrželo se 10. Děkuji. Dalším bodem jsou rozpočtové změny za měsíc květen a červen 2024 a červenec 2024. Tam je navýšení dle úvodových uvedených rozpočtových opatření ve výši 164,1 milionu korun. Tam je vidět, že se nám daří získat další finanční prostředky, zejména z hlavního města a z jiných zdrojů namátkou 8 milionů korun do řízení hasičského vozidla, 30 milionů korun do oblasti školství, dále 7 milionů korun potom z herních automatů a podobně. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel?
20 pro, proti nikdy, zdrželo se 13. Děkuji. Dalším bodem je informace o zhodnocení peněžních prostředků. Tam vidíte v tabulce, kolik máme na účtech té doby, co od roku 2011, co to takto evidujeme, došlo na úrocích ke zhodnocení cirka 146 milionů korun. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, uzavírám rozpravu, můžeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Děkuji. Bodem číslo 4 je materiál, který už jsme zde v minulosti měli, byl přerušen s tím, že jsme bylo požadováno, aby prošel dotčenými výbory, byl ve školském výboru, kde prošel jednomyslně. Jedná se o svěření, o žádost, o svěření pozemku a budovy na Šostakovičově náměstí, bývalé sběrné suroviny, kde plánujeme, tak jak je v důvodové zprávě, pokud by hlavní město svěřilo tento objekt, že by došlo k rekonstrukci tohoto objektu, revitalizaci, cirka hrubý odhad je zdaní necelých 10 milionů korun a byl by začleněn do objektu Domu dětí a mládeže. Určitě by ho Dům dětí a mládeže beze zbytku využil, jenom pro informaci. Dům dětí a mládeže má k dnešnímu datu 308 kroužků, v kterých je zhruba 3,5 tisíce účastníků. Máme tam nárůst meziročně asi 20% dětí, které se hlásí do těch kroužků a v tuto chvíli máme 1334 náhradníků, kteří by chtěli navštěvovat kroužky v Domě dětí a mládeže, proto mimo jiné se snažíme získat tento objekt, abychom rozšířili možnost toho využití pro co nejširší spektrum dětí a obyvatel městské části. Tolik té žádosti samozřejmě bude záležet na tom, zda vůbec hlavní město městské části tento objekt svěří. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu paní zastupitelka Pachmanová. Já mám tuto dotaz. Teď jste mluvil o tom, že to bylo staženo z minulého zastupitelstva a projednávalo se to na výboru pro výchovu a vzdělávání. Na tom výboru pro výchovu a vzdělávání se to projednávalo 10.6. zastupitelstvo bylo 12.6. Sešlo se mezi tím opětovně výbor teda pro výchovu a vzdělávání, aby to projednalo? Protože vystaly nové skutečnosti na tom minulém zastupitelstvu. Ne, ono to nebylo na minulém zastupitelstvu, ono to bylo tuším na předminulém zastupitelstvu, kde to bylo přerušeno, následně se sešel standardně výbor pro výchovu a vzdělávání a v tuto chvíli je to zařazeno na nejbližší jednání zastupitelstva po tom výboru, který proběhl. No, pan zastupitel Krejčí. Dopoledne, děkuji za slovo. Já bych jenom rád sdělil důvody, kvůli kterým se náš klub zdrží v tomto bodu. A těmi důvody, jaksi není to, že aktivity DDMK jsou bohulibá záležitost, to rozhodně ano a my je plně podporujeme, ale přijde nám trošku zvláštní, jakým způsobem byla pozastavena ta občanská aktivita, která se kolem tady toho místa zrodila a přijde nám trošku škoda, že se té občanské aktivitě nedalo více prostoru a vlastně potom radnice přichází s poměrně téměř totožným jaksi využitím toho místa a téměř totožným záměrem, tak to jsou ty důvody. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Podzemský. Já určitě vlastně takhle doplním kolegu, mě jenom zatím jakoby nevidím tam prostě jakoby nějakou tu interakci od nás vlastně směrem k tomu spolku vlastně na Praze 13, který vlastně přišel s touhletou iniciativou ohledně toho Domu dětí a mládeže a nějakým způsobem prostě mi připadá, že vlastně To, co vlastně měli úžasný nápad, tak my nějakým způsobem prostě to nechceme rozvíjet v rámci toho spolku.
Děkuji, paní zastupitelka Pachmanová. Já ještě s ohledem na to, že právě se o tu budovu ucházel spolek na 13. Ucházel se o ní, pokud je mi známo, začátkem roku 2024. Původně mu byla přislíbena spolupráce ze strany Prahy 13. Nakonec a začali připravovat projekt s tím, že ho budou sami financovat. Měli připravené podklady a pak najednou v březnu 2024 od toho Praha 13 ustoupila, že se s Pokentra spolupracovat nebude a že se ani nebude ucházet o tu budovu té bývalé sběrny a že si to mají zajišťovat s magistrátem sami. A teď tady máme předložený tento projekt. Mě zajímá jedna věc, finanční stránka. Proč je výhodnější, aby to financovala Praha 13 ze svých zdrojů, opravdu té budovy staré sběrny a zřídila tam rozšíření kapacity domů dětí a mládeže, když původním záměrem, teda z roku na 13, bylo komunitní centrum pro děti a rodiče, takže účel té budovy měl být prakticky stejný, kroužky pro děti na Praze 13, a chtěli to financovat z vlastních zdrojů s tím, že by budovu potom užívali po omezenou dobu a po 15 letech, že by to získala Praha 13 do své péče. Takže mě zajímá ta finanční stránka věci. Proč je výhodnější do toho investovat veřejné peníze, když tady byl spolek, který by tady staroval za vlastní peníze? Protože to má sloužit co nejširší veřejnosti Prahy 13, kde městská část a její zastupitelé přes Dům dětí a mládeže má vliv na to, že to skutečně bude využíváno k co nejširšímu počtu dětí, tak jak jsem zmiňoval, ty počty domů dětí a mládeže, jejich kroužků a podobně je poměrně široký záběr a ty prostory by se jevily jako účelné právě ve prospěch domů dětí a mládeže, respektive co nejširšího počtu dětí na Praze 13. Pan zastupitel Temota. Já rozumím tomu, že je potřeba navýšit kapacitu domů dětí a mládeže, ale přiznám se, že jsem možná, jestli jsem zaspal, nebo jsem to nezaznamenal, mohli by mi kolegové zasvětit do toho, o jaký spolek se vlastně jedná? Já nevím, žádný žádost spolku tady v tom materiálu není. Je to žádost o svěření tohoto objektu za účelem, který je zde zmíněn. Pan zastupitel Podzemský. Je to celkem jednoduché, ten spolek na Praze 13 vzniknul vlastně za účelem tohoto domu dětí a mládeže. Jednal tady s paní místostarostkou, je to tak? Vidím tam pochybnutí, takže jo. Vím, že psal i nějaký dopis, kdy vlastně tady je budu citovat, kdy vlastně se jim nelíbí postupy prostě místních politiků, kdy vlastně nechápou, proč zatím s nikdo s nimi nechce jednat a několikrát prostě by měli zájem o společný postup, který nebyl vyslyšen. Vím, že podali i žádost na hlavní město Prahy a potom se tam podala vlastně naše místní jakoby Praha 13. Moje otázka je teda, v případě, že se dostaneme do svěření, jsme schopni třeba spolupracovat s tím spolkem na Praze 13? Na toto vám v tuto chvíli nedokážu odpovědět, protože ten pozemek, respektive ten objekt vůbec nemáme svěřený, my pouze žádáme o svěření za účelem rozšíření aktivit domů dětí a mládeže. Paní zastupitelka Berou. Mě vlastně teď Pavel trošku vykradl otázku. Já jsem se právě chtěla zeptat paní místostarostky, jestli je nadále v kontaktu s těmi maminkami, co tam chtěli udělat komunitní centrum. A jinak my teda budeme hlasovat pro, ačkoliv ten postup se nám teda taky nedělí. Já nám slovo paní místostarostce. Tak já samozřejmě na to odpovím, samozřejmě, že jsem se spolkem jednala, jak již tady bylo řečeno. Ale já bych tady trošku doplnila, protože tady se malinko zaměnily pojmy. Oni s námi přišli s žádostí o pronájem. A já jsem jim řekla, že městská část pronájem nechce. My chceme svěření. A tady došlo trošičku k nějaký disharmonii.
My jsme s nima dál jednali, nabídli se jim náhradní prostory, byla to uvolněná mateřská školka ke Kolejnoru s tím, že bychom potřebovali zajistit určitou činnost. To oni nám řekli, že nechtějí. Jo, protože chci, aby to bylo pro školství, to asi se shodneme všichni. Takže potom jsme se víceméně dohodli nebo rozešli na tom, že oni si pojedou vlastní cestou s tím, že podají žádost na magistrát, ale je tam žádost o pronájem. Jo, takže nezaměňovat pronájem a svěření. Městská část žádá tady o svěření. A jak rozhodne magistrát, to opravdu teď nebudu nějak předjímat, protože nevím. Jo, na magistrátu se vyhodnotí, ano, máme zájem o tom, aby tam vzniklo komunitní centrum, tak to prostě pronajmeme na těch 15 let. Já nebudu předjímat rozhodnutí magistrátu. Jo, jde to tam na majetkovou komisi, do majetkového výboru, pak to tam jde do rady zastupitelstva. A sami víte, že já třeba konkrétně jsem v opozici. Děkuji, pan zastupitel Podzemský. Tam je to asi celkem jednoduchý. 10 let vlastně ten pozemek tady celá vlastně, ten objekt prostě leží nevyužitý a v ten okamžik, když prostě přijde někdo s nějakým zajímavým prostě nápadem, tak my mu ani nevycházíme vstříc. Děkuji. Zastupitel Kolář. Děkuji. Já se koukám ještě do zápisu z 10.6. výboru pro výchovu vzdělávání, jak jste zmínil, že tam proběhla diskuze. Není tedy o tom zmínka, tak jsem se chtěl zeptat, jestli opravdu teda proběhla diskuze a pokud ano, tak proč není vůbec zanesena v zápise. Díky. Nejsem členem výboru pro výchovu vzdělávání, čili nevím, jaká tam proběhla diskuze. Paní zastupitelka Kratochvílová. Dobrý den, můžu se jenom v návaznosti na zmíněné informace zeptat, proč teda DDMK nepoužívá tu uvolněnou mateřskou školu, která tady byla zmíněna? Protože objekt jsem ukázal, že je vhodnější pro sociální v tuto chvíli, jaká zkrátka? Bude tam speciální centrum pro autistické děti. Paní zastupitelka Berou. Já mám ještě dotaz na paní Plesníkovou, a takže o tom místě jste věděla předtím, nebo vás na to ty maminky upozornila, že to tam teda leželo celou dobu ledem. Oni potom přišli s tady tím dotazem a najednou jako o tom. Já bych doplnila, že jsme o tom věděli. Takže jste to měli? Pan zastupitel Kolář. Já teda nasměru svůj dotaz konkrétně ideálně na pana předsedu výboru pro jeho vzdělání, jestli by mu teda mohl potvrdit, jestli tam proběhla ta diskuze a proč to teda není v zápisu, případně vidím tady, že paní místostarostka byla přítomná jako stálý host, tak jestli by mi někdo mohl odpovědět. Díky. Informace o žádosti svěření objektu bývalé sběrny surovin a tak dále a tak dále. Majetkový výbor schválil žádost o svěření pozemku bývalé sběrny surovin. Členové výboru pozitivně hodnotí možnost rozšíření kapacity domů dětí a mládeže. Usnesení, které tam máte. Co k tomu chcete, prosím vás, ještě říct? Jako doslovné zápisy z výboru v těch zápisech se nedělají pouze na výslovnou žádost toho, kdo diskutuje. V tom materiálu je obsaženo úplně všechno, kdy diskutovali, schválili usnesení a všichni, kteří byli účastní, hlasovali pro zvěření. Pan zastupitel Kolář. Pardon, já jsem vás asi vzal za slovo, když jste říkal výbor pro výchovu a vzdělávání, když jste teďka citoval zápis smetku výboru, tak... Usnesení ze 4. jednání výboru pro výchovu a vzdělávání konaného dne 10.6.2024, příloha číslo 4 materiálu. Tak, dále do diskuze. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu.
Prosím pro. Pro 23, proti nikdo, zdrželo se 11. Děkuji. Bodem číslo 5 je odejmutí naopak svěřené správě pozemku. Zmíněná čísla, jedná se o rybník v Panské zahradě, a to z toho důvodu, že ten rybník je potřeba, nebo rybníček je potřeba vyčistit, je tam poměrně finančně náročná potřeba investice s tím, že máme před dohodu z lesy hlavního města. V případě, že dojde k odsvěření, získá to hlavní město, lesy hlavního města zrevitalizují a zrekonstruují celé to území, jinak by samozřejmě nemohli, kdyby to bylo vlastně městské části. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 33, nikdo proti, zdržel se 1, děkuji. Dalším bodem je žádost o účelovou finanční dotaci na rozvoj sportu. Jedná se o žádost Sokola Stodůlky, který získal 5 milionů 700 tisíc korun na jenom nový trávník, ale vlastně tam je potřeba na té ohradě u toho školního hřiště celé odkoupat, jsou tam topoly, kořeny tam zasahují, čili udělat nejenom povrch, ale celý to hřiště, s tím, že potřebují spolu investici od městské části, bylo to vyčleněno, bylo vyhodnoceno, že to má stát, nebo bylo potřeba od městské části necelých 1,5 milionu korun. Toto bylo schváleno jak komisí, tak radou městské části. Myslím si, že jsou to účelně vynaložené prostředky. Navíc je to majetek městské části, kde Sokol to v tuto chvíli využívá. Pan zastupitel Krejčí. Děkuji za slovo. Chci se prosím jenom dozeptat, tam historicky, pokud se nepletu, když tak mě opravte, využíval, jak si to hřiště i ta škola, co tam je ta klauzova, jestli se na tady to myslí, protože příjemcem, jak se tý dotace, je přímo ten Sokol. Nevím teď, jestli to je na pozemku jako té školy nebo v rámci toho areálu, jestli zkrátka se tam myslí na to, že i žáci té školy to budou moct využívat. Tak vždycky je to samozřejmě na dohodě, vedlejší hřiště více účelové má ta škola, která to hřiště využívá, s tím, že neplánujeme asi, že by měla škola přímo fotbalový oddíl, ale vždycky je to na dohodě mezi vedením školy. Většinou ty tréninky probíhají až po školní výuce, to znamená v odpoledních hodinách, když to děti jsou ve škole dopoledne, čili vždycky je to na dohodě a nikdy s tím nebyly problémy. Pan zastupitel Podzemský. Děkuji za to doplnění, je skutečně jako náš klub jakoby bude pro, protože tam vlastně jakoby pronajím sama Sokol Stodůlky, takže je to smysluplný a léta už to tam vlastně žádné využívání. Děkuji. Pan zastupitel Trmota. Nemáme žádný problém s tou dotací, tak ji podpoříme. Nicméně chtěl bych tady vyřešit otázku povinné spoluúčasti. Když se podíváme těch materiálů, tak hlavní město Praha vyžaduje povinnou spoluúčast. Krajská města po republice taky vyžadují povinnou spoluúčast, mnohé městské části taky vyžadují povinnou spoluúčast při těch dotacích. A je to logická věc, ekonomicky samozřejmě, kdyby měla být symbolická, tak má to svůj smysl, má to ekonomický motiv, a když tam my tady nemáme, je to samozřejmě špatně. A i koalice na jednom zastupitelstvu vypadalo to, že to chce řešit, že tam bude chtít nějakou povinnou spoluúčast zavést, a pak na dalším zastupitelstvu to zase vypadalo, že si to koalice rozmyslela. Takže já bych navrhl, abychom se do budoucna, ne teď v tomhle případě, ale do budoucna zamysleli nad povinnou spoluúčastí, a byl bych rád, že si to koalice nějakým způsobem osvojila, pokud je to možné. No, je to většinou případ od případu, protože například tady u toho je to investice hlavního města prostřednictvím Sokola Stodůlky do majetku městské části. Protože to něco jiného je to, kdyby to bylo hřiště Sokola Stodůlky, tak tam většinou, nebo ne většinou, tam vždycky spoluúčast Sokola jako takového byla, ať už když se dělali studny, a to ještě navíc i tam je ale dlouhodobý pronájem části toho území, ale tady je to majetku čistě majetku městské části, čili tady jsme spoluúčast nepožadovali. Paní zastupitelka Kratochvílová.
zemědělství. Já jsem se chtěla zeptat jenom na vlastnosti, které na ty topoly, chápu správně, že budou přivídaný nebo tam zůstanou? Možná některý budou ořezaný, některý možná budou přumlený. Vždycky to má dendrologický průzkum. A konkrétně u těch topolů to jsou rychle rostoucí krátkověké dřeviny, s kterými máme problém na celý Praze 13, protože tehdy byly vysazeny, protože právě rychle vyrostou a bohužel taky při větru rychle padají, čili jsou pak nahrazovaný víceletními dřevinami. Zrovna topol sídliště, stejně jako agát, není úplně ideální. Dále do rozpravy. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu bude hlasovat k této dotaci. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je výměna v sociálním výboru. Rezignovala paní Iveta Kvapilová. Na návrh klubu ANO je doporučen pan Draha. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Nikdo proti, zdržel se jeden. Děkuji. Osmička, jmenování koordinátorky agendy 21, odešla paní koordinátorka Zelenková, místo ní by byla zvolena paní Čačáková. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 9 je změna územního plánu. Těchto materiálů tady nevíváme mnoho ve volebním období. Tady se jedná o pozemky vlastně vedle toho hřiště, kde jsme schvalovali Sokolu ty peníze. A na ohradě zároveň je tam otočka autobusu. Při tom územním plánem je vedena jako v zelení, nicméně je to fyzický stav otočky autobusu. A dále je tam plocha sportovní vyčleněná, která je v zásadě zarostlá, a plocha zeleně. My navrhujeme požádat magistra hlavního města o změnu územního plánu na SVD. To znamená, že by tam do budoucna bylo možno vybudovat nějaké parkoviště, které by sloužilo zejména v té lokalitě obyvatelům Velké ohrady, s tím, že by došlo k zarovnání, k logickému zarovnání hranice přírodního parku podle faktického stavu, které to kopíruje ty domy, které, rodinné domy, které tam jsou, a mohlo by tam dojít k jednomu z posledních míst, kde by bylo možné vyčlenit na vybudování parkoviště, parkovacího domu. Neberte mě za slovo, nemáme. By bylo možné vůbec nějakým způsobem rozšířit možnost parkování na Velké ohradě, tak toto je jeden z posledních pozemků, který navíc je ve vlastnictví velké části, městské části, k jejímu využití pro tyto účely. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Murňák. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, já jsem se tam všiml vlastně s tom plánu, že tato změna územního plánu zasahuje i na soukromý pozemek, tam vedle to SOTŘI, tak jestli vlastně máme nějakou kontribuční smlouvu, že budeme vlastně zhodnocovat pozemek tomuto majitele, protože si říkám, že v roce 2020 on vlastně žádal o tam obydlení koeficient a nejspíš tam chtěl vlastně postavit svůj dům nebo něco, tak jestli máme tohle nějak smluvně ošetření, že jestli on teda souhlasí taky, že tam na tom jeho pozemku bude parkovací dům. A ještě bych chtěl pro příště poprosit, jestli by tam nemohly být ty čísla pozemků zanesený, protože stejně jak se budou dávat i do žádosti na hlavní město, tak můžou být i důvodové zprávy. Děkuji. Jo, děkuji, s tím souhlasím, aby jsme dávali, když tak čísla pozemků nebývá tady těch materiálů často. Kontribuční smlouvu jsme zatím nedělali, protože vždycky se to dělá až ve chvíli, kdy vůbec hlavní město svým výborem vyjádří souhlas, tak pak je dostatečný prostor na to udělat nějakou kontribuci. Bylo by to nadbytečné, protože my vlastně ani nevíme, jestli hlavní město zařadí toto do nějakých změn, jestli nějaké budou, nebo jestli teoreticky by to bylo v rámci metropolitního plánu, kde podle mých informací
to zatím vůbec zaneseno není a je to vedeno stále jako ta plocha, která je v stávajícím územním plánu. Čili pokud by vůbec bylo zařazeno v výboru územního rozvoje magistrátu hlavního města s nějakým kladným stanoviskem, tak v tu chvíli by se začala dělat nějaká dohoda s tím majitelem toho soukromého pozemku, tam ještě s těmi kontribucemi, aby jsme si nenaběhli, aby potom jsme ještě nemuseli dělat na našich pozemcích kontributní smlouvu sami ze sebou, že zaplatíme hlavnímu městu, protože nám změní na našich pozemcích. Tam totiž není výjimka k tomuhle. To je jenom takový dovětek. Pan zastupitel Hrdlička. Mám ještě doplňující dotaz, dobrý den, vlastně k tomu, co se ptal kolega, možná mě chytáte na neznalosti procedury změny územního plánu, ale vlastně říkáte, kontribuci pojďme řešit až v okamžiku, kdy vlastně ta změna bude magistrátem schválena. A jestli já dobře chápu, tak my pokud teď jako řekneme jako zastupitelstvo ano, předložíme návrh, nakonec dojde ke změně, tak ten dotčený pozemek vlastně té soukromé osoby už bude v podstatě řeknu jako zastavitelný, změní se vlastně jako dle územního plánu to, co se s tím pozemkem dá dělat. Takže nevím, jestli ta souslednost úplně budeme řešit, jakoby co s tím až potom je správná, a spíš mě zajímá, jestli to nejde udělat jakoby jednoduše, jestli jako my máme potřebu žádat jako o tu změnu i na tom jeho dotčeném pozemku a nestačí nám vlastně ta naprostá většinová část těch pozemků ostatních. A možná to jako i proto, že říkáte, že není vlastně v tuto chvíli jakoby žádný konkrétní jako plán, projekt, kde to má být. Ne, nevím, úplně to prostě jakoby nechápu, proč vlastně do toho taháme soukromý pozemek. Je to z toho důvodu, že v minulosti jsme souhlasili se změnou územního plánu pouze na tom jeho pozemku soukromé, tady v zastupitelstvu, a hlavní město Praha neodsouhlasilo tu jeho změnu a bylo nám doporučeno, že by mělo proběhnout ke změně v celém území z hlediska toho doporučení IPRu. A ve chvíli, proto jsme to podali takto a proto chceme na těch našich pozemcích, že by vzniklo parkoviště. Spojilo by se příjemné s užitečným. Ohledně kontribuční smlouvy je to tak jenom vysvětlím. Ve chvíli, kdy tu žádost schválí zastupitelstvo městské části, jde to na hlavní město. Hlavní město buď zařadí nebo nezařadí, v případě, že zařadí, jde to do výboru územního rozvoje. Ve chvíli, kdyby to prošlo ve výboru územního rozvoje, v tu chvíli vstupujeme do jednání a uzavíráme kontribuční smlouvu se soukromým vlastníkem. Následně to jde do rady hlavního města. To už je ta kontribuční smlouva. A poté to jde do zastupitelstva hlavního města už tou kontribuční smlouvu. V případě, že by nebyla kontribuční smlouva, tu chvíli se to nedostane ani do toho zastupitelstva hlavního města. Čili je to v tom mezidobí, ale v tuto chvíli uzavírat kontribuční smlouvy vlastně vůbec nevíme, nebo připravujeme, jestli vůbec hlavní město to zařadí do nějaké té vlny změn, je nadbytečné. Takže ta pojistka tam skutečně je. Pan zastupitel Vítek. Dobrý den, já mám jenom dotaz jako člověk z Velký Uhrady. Když tady poslouchám to parkoviště plánováno plány pro obyvatele Velké Uhrady nebo pro to nové sídliště, co tam vyrostlo. Protože já se obávám, že to, co na Velké Uhradě je, tak vlastně z té druhé strany se totálně všechny ze školama ze všech zase zpátky na Velkou Uhradu, tak aby tam čistě nahoru vzniklo parkovací místo pro ty nově zastavené věci, které tam jsou, tak jak je ze školami. Samozřejmě už závisí na samotném provozu toho parkoviště, jestli by bylo volné ve smyslu toho, jak tam vzniklo na těch terasových plochách, které jsme udělali. Vždycky to má své pro a proti, to znamená, jestli kontrolovat, zda je to občan městské části, tam se dokonce nedá ani říct, jestli je to občan Velké Ohrady, jo. Tam prostě by v případě zavedení zón muselo být to, že je to občan městské části, pak by tam nemohl parkovat nikdo ze Řepory, ale mohl by tam parkovat třeba ze Strojblek. Takže to ošetření v tomto smyslu je poměrně nereálné anebo reálné v tom smyslu, že by bylo třeba placené, ale já bych vůbec nechtěl zabíhat do těchto podrobností ve smyslu provozu parkoviště, když ještě ani vůbec nevíme, jestli tam bude umožněna ta změna územního plánu. Technicky pan zastupitel Morňák, pan zastupitel Kovář. Já bych chtěl jenom doplnit, že vlastně tu jeho změnu z roku 2020 nebyla teda zastupitelstvo, protože to byla jeho soukromá vlastně žádost, která jako by tady nemusí a jenom se
jenom vlastně rada dala souhlasné stanovisko. Máte pravdu, omlouvám se za mystifikaci, schválila to rada s tím, že v případě, že by se to dostalo vůbec do projednávání hlavního města a nezabilo by to rovnou, tak by to poté šlo do zastupitelstva s tou žádostí. Máte pravdu, děkuji za doplnění. Pan zastupitel Kolář. Já bych chtěl ještě přes vás poprosit o upřesnění, jak teda by měl ten pozemek toho soukromníka figurovat teda v té případné výstavě toho parkovacího domu. Jednu chvíli jste říkal, že by to stálo na těch našich pozemcích, ten parkovací dům, a pak vlastně jste do toho zahrnuli toho soukromníka, tak stále rozumím tomu, proč by to měl mít jakoby jeden ten kompletně celý jako ta část, kdy se mění i ten územní plán toho soukromníka, kde by byla ta případná kontribuce, tak k čemu bychom tu kontribuci na tom jeho pozemku teda využili? No, IPREM byl doporučen, že v případě podání žádosti o změnu územního plánu od městské části na ten parkovací objekt případný a zároveň útočku toho autobusu, je potřeba to logicky zahrnout, zarovnat jako celek. A ten celek je i s tím jeho pozemkem, na jeho pozemku, a to jsem určitě neřekl, by rozhodně nebylo žádné parkoviště, nic takového, jemu by došlo samozřejmě k zhodnocení toho pozemku a následně, pokud by vůbec to bylo připuštěno, by byla uzavřená kontribuční smlouva. V případě, že jemu by došlo ke změně územního plánu, tak podle těch nákresů by na jeho pozemku mohl vzniknout rodinný dům, čili to je ta zhruba velikost asi, která by tam mohla vzniknout. A od toho by se odvíjela ta kontribuční smlouva. A v zásadě je to o tom, že nám bylo doporučeno IPREM, aby tam nevzniklo vykousnutí toho jeho pozemku, ale aby to bylo logicky zarovnaný celek. To je celé, co o tom víme. Dále do diskuze pan zastupitel Vítek. Ještě jenom se tam, můžete nám teda jako obyvatel Velký Ohrady zaručit nějakým způsobem, že se tam na tom místě parkoviště nebude vzhledem k konečnému autobusu dělat nějaký parkoviště pro příjezdy ze západu a tak dále, to, co dneska je zamořená za H13. Jestli se náhodou nepočítá taky s místem, že by se tam parkovalo, tak jako se parkuje pro příjezdy do kraje na západu, placení a tak dále. Mohu vám zaručit, že nebudeme iniciovat, aby tam vzniklo parkoviště Park and Ride. Děkuju. Tak, končím rozpravu k tomuto bodu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 21, proti 3, zdrželo se 9. Děkuji. Desítka, technické zhodnocení nemovitého majetku, budovy, předávací protokol, výstavba nové polytechnické učebny, tím pádem došlo k zhodnocení té budovy učebně, je potřeba to zohlednit. Pan zastupitel Luňák, ještě technicky. No, dobrý den, já bych chtěl jenom, že tam tomu bodu jsem se zdržel hlasování, ale nefungovalo mi nějak to tlačítko, tak se vydomovali, že se děkuji. Děkuji, poprosím uvést do zápisu. Technické zhodnocení budovy, tak jak jsem říkal, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod 11, revokace usnesení, tam z důvodu písařské chyby došlo k tomu, že částka zůstává celá, původně tam bylo písařsky špatně napsáno, že do fondu odměny 300 tisíc a do rezervního fondu 347, mění se to do fondu odměny 129 tisíc a do rezervního fondu 518 tisíc, je potřeba to zvolit. Děkuji, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 12, prodej pozemku, zmíněné číslo, jedná se o pozemek, taková mudle, kterou vlastní městská část, je při Kulhokou ulici za Mototechnou, je to brownfield, bývalý armabeton, kde
majitel pozemku plánuje vystavit nějaké technologické centrum s tím, že tento pozemek chce využít na nějakou úpravu a výstavbu zeleně, aby odstínil betonárku, která tam je od těch dalších pozemků, které tam jsou. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Drmota. Já bych se chtěl zeptat, jak velká by tam měla být, jak velký prostor by tam měl být pro tu zeleně? No, jedná se o pozemek, který máte tam nakreslený 228/3. To je ta nudlička městské části, která k ní nemá vůbec žádný přístup. Je to asi 250 m², ale pravděpodobně při schvalování on využije ten náš pozemek na tu zeleň, ale pravděpodobně využije i část svých pozemků k tomu, aby tam byl nějaký vál nebo nějaké odstíny. Ale do rozpravy nikdo se nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat. To zase nic pokusím, aby byl pro, ale zdržel. Pro 28, nikdo proti, zdrželo se 6. Děkuji. Bodem číslo 13 je zrušení věcného předkupního práva mezi městskou částí a IKEA. Tam bylo v roce 2005 předkupní právo na těch pozemcích ve prospěch IKEA. Paní místostarostka Toulová s nimi měla jednání s tím, že už nemají zájem, aby tam pro ně to předkupní právo bylo, čili na těch našich pozemcích by zmizelo předkupní právo ve prospěch IKEA. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Prosím pro, proti, zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Pod číslo 13 nabídka na využití předkupního práva v chatové osadě v Hájích na nákup 14. materiál. Na nákup nebo odkup zahradní chatky, o kterou nemáme zájem. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, zdržel se. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bod číslo 15, revokace usnesení, ono se to zdá jako komplikovaný materiál, my jsme v minulosti schválili prodej pozemků společnosti, jejich dvě akciová společnost, s tím, že následně jsme dali na magistrát žádost o souhlas, protože s tím musí souhlasit hlavní město. To zjistilo, že na některých pozemcích, které tam jsou dotčeny veřejně prospěšnými stavbami budoucími, proto to musí projednat jistě ve svých orgánech, pravděpodobně to schválí, ale v tuto chvíli vlastně ta společnost jich nám zaplatila za ty pozemky asi 5 019 000 Kč, ale musí se čekat ještě na nové město, čili my musíme vrátit zpátky jim ty pozemky, počkat, až to odsouhlasí hlavní město a potom následně můžeme uzavřít ty smlouvy znovu. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, jeden se zdržel. Děkuji, bylo přijato. 16. smlouva o zřízení věcného břemene pro distribuce. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Prosím pro, proti, zdržel. Pro 33, kdo proti, kdo se nezdržel, bylo přijato, děkuji. Bodem 17 je prodej 3 metrů pozemku, kdy při rekonstrukci komunikací s Ličínem při zaměření se zjistilo, že část plotu toho člověka je vlastně 3 m² jsou na našich pozemcích, čili došlo k dohodě a aby nemusel bourat plot, tak bychom podporovali ty 3 metry. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
34, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 18 je výkup pozemků pod komunikacemi v majetku městské části. Materiál průběžně, který sem chodí, dostali jsme peníze v minulosti od hlavního města na tyto výkupy, postupně jsou uzavírány dohody. V tuto chvíli se jedná o část komunikace k Hájům, část komunikace Živcových a část komunikace k Fialce, kdybychom odkoupili pozemky pod těmi komunikacemi. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat pod zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 19, zase to je obdobný materiál jako ten předchozí, tady se jedná o část toho náměstíčka u kostela svatého Jakuba za základní uměleckou školou, odkup pozemku pod tím asfaltem. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat pro vlastnění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 20, a ono to souvisí, pak je 21, 22, jsou záměry dostupného bydlení. Omlouvám se za to, že jsou ty materiály na stůl, vyvstalo to z toho důvodu, že po radě městské části, která schvalovala vlastně materiály, došlo k jednání na hlavním městě paní místostarostky Torlové se sekretariátem a lidmi od paní náměstkyně Jenny, kde my máme žádosti o svěření některých pozemků na možnou realizaci dostupného bydlení. Tam zešel ten požadavek, že by hlavní město chtělo, aby zastupitelstvo městské části schválilo aspoň nějaké rámcové studie, co zhruba by mělo na těch pozemcích eventuálně vzniknout, jakým způsobem by to mohlo být třeba i potřebitelné pro dostupné bydlení hlavního města Prahy. Takže proto zde vznikly materiály, kdy my tady u 21 představujeme projektový záměr a u těch dalších samozřejmě taktéž. Jedná se o to, zda vůbec by nám hlavní město svěřilo ty pozemky a potom samozřejmě v případě, že by došlo ke svěření, tak počítáme s tím, že když by se cizeloval nějaký projekt, pokud dojde k tomu, že by se přihlásil někdo, kdo by to chtěl zrealizovat z řad developerů, tak by určitě ještě proběhla participace, to znamená projednání s veřejností z hlediska nějakých úprav případných a podobně. Pan zastupitel Hrdlička do rozpravy, kterou otevírám. Děkuji za slovo. Moje vyjádření teď vlastně bude ke všem těm následujícím bodům, protože vlastně se jedná víceméně o to samé. Já bych chtěl určitě poděkovat paní Nudlová, je tam vidět kus práce zatím, bavíme se o tom dostupném bydlení vlastně už celé letní období a myslím si, že všechny strany, ať už to mají ve svém programu nebo ne, tak chápou smysl dostupného bydlení a podporují záměr. Nicméně jako pořád situologické jsou to některé věci, které bychom jakoby každý věděli trošku jinak a já některé z nich zmíním a je to zároveň důvod, proč já třeba dnes se k těmto bodům zdržím. Mně přijde, že vlastně v tuhle tu chvíli, alespoň tak, jak jsem vyčet z těch materiálů, už to není o tom, jakoby, že dáváme jako zastupitelstvo pouze obecný souhlas se záměrem, ten projekt už je relativně jakoby cizelovaný, je ostatně součástí těch příloh. Bavíme se vlastně o tom, že dalším krokem by mělo být samozřejmě vyjma svěření tam těch pozemků, kde je to třeba za vlastně vypsání veřejné zakázky, už zapojení vlastně developerů. A já tady mám spoustu otázek, které vlastně asi nečekám, že mi dokážete zodpovědět a určitě by mě při jejich odpovědích padaly další, alespoň nastíním, co si myslím, že by stálo za to jakoby prodiskutovat možná asi mimo plénum zastupitelstva nějak, s nějakou jako adekvátní časovou dotací,
abychom byli jistí, že si všichni jakoby rozumíme. No? Jedná se třeba o to, že zajímalo by mě, jako jaké potřeby se snažíme pokrýt. Jo? My tam jako píšeme zase obecně, tak jak jsme se bavili předtím, učitelé, policisté, zaměstnanci úřadu. Mě by třeba zajímala nějaká kvantifikace, jo? jestli jakoby víme, samozřejmě by chtěli jakoby všichni, jo? Ale pokud do toho jdeme s developerem, víme, že nám všechny nedá, ale jaká je třeba zhruba ta poptávka, kterou bychom chtěli pokrýt. A jestli je k tomu vlastně jakoby nastaven i ten model. Jo? Zajímalo by mě, jestli vlastně a můžete jako oponovat samozřejmě, dívat se na to jinak, že v této fázi vlastně to ještě potřeba jakoby není, jo, že se u těch skupinách můžeme letět dál. Já si třeba myslím, že tohle by mělo být jako na tom začátku, jo, si vlastně jakoby pojmenovat proč. Takže jaké skupiny vlastně lidí jako to jsou? Co je určitě jakoby palčivým bodem, a diskutovali jsme to i mimo plénum zastupitelstva, když jsme se bavili o těch předchozích návrzích, jaký bude ten modus operandi přidělování těch bytů, jo? Jestli to budou nějaké jako obálky, komise, nebo prostě budou některé profese prioritizovány, jo? Jaký vlastně bude ten nájemní model, jo? Jestli ty byty budou dostávat jakoby do nájmu, nebo jestli jim bude umožněno odkoupení bytů do vlastnictví. Co je asi to nejzásadnější, s čím mám problém, že vlastně jako v tuhle chvíli jako nevím a rád bych věděl, pokud bych měl s čistým srdcem říct jako ano, s klidným srdcem říct ano, jak je to vlastně s tím vlastnickým modelem potom těch bytů, protože v těch podkladech se vlastně píše o tom, že my budeme pozemky převádět, asi je to logické, tak pokud ten developer, tak jak se píše, to má všechno jako zafinancovat, vzít na sebe zodpovědnost, spravovat to, tak asi to pro jako vaše krásné modré oči neudělá. Teď se tam píše někde, že budou převedeny byty do správy, někde se píše do vlastnictví, možná jsem jakoby to přehlédl. Chybí mi tady zase informace, jo? Jestli se tady bavíme o tom, že z těch cirka, já nevím, když to rychle sečtu, samo v jednom objektu bylo 100, druhém 100, třetím 150, máme tady pár set bytů, tak jestli těch bytů pro městskou část ve finále bude 10, nebo jestli jich bude 50, což samozřejmě nějakým způsobem, vím, že to bude jako předmětem jako jednání a obchodního jednání, ale alespoň nějaká rámcová představa, jo? Jestli ty byty budou naše vlastnictví, jo? Nebo jestli budeme mít. No, takže spoustu vlastně jako otázek, které věřím, že bychom si jakoby dokázali asi vyříkat, pokud bychom, a teď jsem nechci tát nějaké modely spolupráce, které se možná nepatří, ale pokud bychom se ten, kdo má zájem ze všech stran, prostě slezli na jeden den, pak se zavřeli a vyříkali si to, tak já bych možná potom jako dokázal říct ano. Jo, ale s tím, že tyhle ty informace mi chybí, tak já se v tomhle tom bodě zdržím. Děkuju. Já poprosím paní místostarostku o reakci. Dobrý den, vážení kolegové, děkuji panu kolegovi Hrbičkovi. Já se samozřejmě diskuzi vůbec nebráním, já se tímto tedy říkám otevřeně tady, kdo prosím chce, domluvte se, opozice, koalice, kdo má zájem, řekněte mi, sejdeme se, uděláme nějaké takové širší plénum, brainstorming, řekneme si, jako, jak to zatím v současné době vidíme my z toho důvodu, proč to tak vidíme, protože dejme tomu, jednáme už nějakými developery, máme za sebou nějaké první kolo těch předběžných tržních konzultací, které pro nás udělala ta Československá obchodní banka, takže máme něco navnímáno. Váš pohled samozřejmě je taky důležitý. Vy samozřejmě už jste v krocích 3, 4 a 5, samozřejmě přidělování bytů a tak dále. To samozřejmě o tom se můžeme z nás jako samozřejmě popovídat. Nicméně zásadní teď ten prvotní princip je to, že to bude vlastně jakoby směna tržní hodnoty pozemku za nákladovou cenu toho bytu, to znamená za nákladovou cenu čisté podlažní plochy. To znamená, že je v tom i teda ten benefit pro tu městskou část, že ten byt nezíská za tržní hodnotu. Samozřejmě bude otázka, nemáme zatím tržní ocenění pozemku, takže zatím netuším, kolik který bude ta základní vyjednávací cena z naší strany za ten pozemek. A samozřejmě záleží i na tom ekonomickém modelu, který představí ty jednotlivé developery. To znamená, když řeknu, kdo víc nabídne bytů, tak s tím, dejme tomu, ten má největší potom šanci získat teda tu tu zakázku. A jak jste se ptal na vlastnictví, tak tady z pohledu z kolegů vlastně upřednostňujeme, nebo i na základě teda těch doporučení Československé obchodní banky doporučujeme nájemní byty, to znamená, že vlastnictví by vždy zůstalo buď to hlavnímu městu Praze nebo městské části a ty lidi by tam byly v nájmu.
Tak jestli vám to stačí teď to obecně a samozřejmě na ty detaily se můžeme sejít kdykoliv, se vám to bude hodit. Já možná bych doporučil, nebavili jsme se o tom, ale jestli v těch tržních konzultacích lidí můžou být zástupci opozice, ne? Jo, že by po tomto jednání zastupitelským vždycky zástupce z jedné politické strany opoziční byl u těch tržních konzultací, protože tam je ta odborná debata, kde se možná vyčistí spoustu věcí. Jo? Kdybychom to takto udělali, každá politická strana si nominuje svého zástupce, protože hrajeme otevřenou hru a chceme, já vám to řeknu takhle, my jdeme do poměrně neprovládaného terénu, kde se domnívám, a bez ohledu na to, jestli má naše strana premiéra nebo nemá, tak to je mi celkem jedno, ale bych chtěl říci, že toto by v první řadě měla být úloha státu. My tady vlastně něco takového se snažíme zoufale suplovat. A je z mého pohledu to není úplně optimální, to řešení. Druhý, kdo by eventuálně v tom žebříčku měl být ten, kdo má pozemky a zároveň i peníze, je magistrát hlavního města Prahy. A my tady taháme, vlastně snažíme se napříč politickým spektrem, protože víme, že bytová situace a bytová politika je zoufalá, tady něco suplovat. Na rovinu vám říkám, že jenom když se laicky podívám na cenu pozemku, ještě nemáme odhady, ale asi si to každý umíme představit, na cenu bytu. A v případě, že by došlo k nějaké výstavbě, tak si nedělejme iluze, to budou jednotky bytů, nebudou žádný jako desítky. Pokud do toho nevložíme peníze, které nemáme, případně nějakou dotaci, proto jsme to tam doplnili, dotace, dejme tomu s MMR a podobně, tam už by se dalo. Hodnota pozemku bude v řádech milionů, možná teoreticky desítek, ale hodnota stavby jako takové v nákladových cenách je ve stovkách, možná jednotkách miliard. Takže jenom si to takhle jakoby propojíte a srovnejte. Jo? Já vám to říkám úplně jako na rovinu, jak to je. Stejně jako se snažíme tady v rámci školství sledovat demografické křivky, tak aby prostě byly naplněné školky, byla dostatečná kapacita, aby základní školství, tak o stupínek výš. To vidíme, už to tolik nefunguje, to znamená, největší problémy, které jsou v rámci hlavního města, jsou ve středním školství, kde to hlavní město, ať už tam byla jakákoliv politická reprezentace, tak pravděpodobně nesledovalo ty dlouhodobé křivky. A když jdeme ještě opatrovíš, tak z hlediska bytové politiky ten stát samozřejmě obrovsky, ale obrovsky zaspal. A zaspal zejména v oblasti velkých měst. Proto zase ve sněmovně se děje to, že tam mám řeknu, že je to problém Prahy a Ostravy a podle, protože samozřejmě každý mladý člověk, ale i třeba starší, chce bydlet tam, kde funguje ekonomika, kde jsou větší příjmy, kde je možnost práce, no a to je v hlavním městě. Málo kdo chce bydlet ve Šluknovském výběžku, jako, no. To prostě tam ty problémy oni nemají, tam mají problémy úplně obrácený. Takže my tady jako městské části se snažíme něco suplovat, ale děkuji za to panu místostarostce, že tohle to dělá, ale určitě bude dobře, když budete u těch tržních konzultací a u všem, aby jsme si každý uvědomili, o jakých počtech eventuálních se jedná, jaká úskalí a obrovská různá rizika, teď nemyslím rizika ve smyslu, že by městské části byla způsobena škoda, ale rizika toho té neprovádanosti výběru, jo. Vemte si to, že v tom jednom baráku teď střelím od boku, budeme mít 5 bytů, ale žádostí je tady 200, jak to budeme vybírat, no, já bych to být nechtěl. To je přesně ono, to jsou přesně tyhle věci a tyhle detaily, které potom nastanou. Takže to si myslím, že je platforma, kde se to vyříkat a vydiskutovat, ale tady ty materiály jsou pouze to, jestli vůbec hlavní město nám to svěří, protože za normálních okolností to funguje tak, že na hlavní město dáme žádost o svěření pozemku, jako jsme měli s těmi sběrnami, jak jsme se tady potom kočkovali. My řekneme zhruba, jaký bychom měli záměr a nějak to probíhá. U některých pozemků dokonce žádáme o svěření jednou větou, řekneme, co tam chceme. Tady se po nás chce v zásadě víc, než v minulosti se kdykoliv chtělo, ale já to zase chápu, že to hlavní město chce vůbec vědět,
za jakým podmínek, jo, nebo co by tam mělo být, aby nedošlo ke zcizení těch pozemků a podobně. Čili je to velmi otevřená hra, poměrně hodně neprobádaná a může se také stát, že se to nezrealizuje. Jo. To je potřeba říct, si to si nedělám alibi, ale to prostě všechno je možné, protože stát jako takový nemá v tuto chvíli žádný systém, jakým způsobem tohle to řešit. Skončilo to někdy před 20 a více lety Státní fond rozvoje bydlení, tam je pana Opělu, kde to byly poslední baráky, které se postavily, a bylo to 270 bytů, to se dneska nepostaví v celé Praze, jo. To je, nebo 200 bytů, to se dneska nepostaví v celé Praze, dokud nebudou, tak, dokud prostě nebude nějaký fond, který tohle bude řešit s jasnými parametrami, tak budou prostě tohle pokusy, aby jsme fakt jako zkusili aspoň něco udělat v rámci našich možností. Omlouvám se za svůj dlouhý příspěvek, ale chtěl jsem jenom na dovysvětlení. Na technicky paní zastupitelka Todlová, pak paní zastupitelka Krejčí, pak paní zastupitelka Beru. Já jenom chci ještě říct, že tedy do konce týdne obešleme vlastně předsedy zastupitelských klubů s tím, že vlastně sdělíme teda, když studie je to druhé kolo, když se bude konat to druhé kolo běžných tržních konzultací, to znamená, že za účasti ČSOB sem přijdou teda ty developy, kteří si zažádali o podrobnější dokumentaci a zaslali nabídku. Budou to dvě dopoledne, na každou počítáme asi hodinu, zatím jsou teda čtyři, může potom přihlásit kdokoliv. Takže vás potom poprosím, jenom kdybyste byli jako tak laskaví a opravdu potom potvrdili, kdo vlastně za váš klub se potom účastní jednání. Já také děkuji, my jsme to neměli předjednáno, děkuji za vstřícnost, já si myslím, že je to správně, že to vypadá takhle z diskuze, že je to dobře. Pan zastupitel Krejčí, pak paní zastupitelka Berou. Děkuji za slovo. Než se dostanu k tomu svému příspěvku, tak bych jenom rád poděkoval paní Podlové a panu starostovi za to, že sdělili ty obavy, které ohledně toho jako panujou, protože pro spoustu lidí, nejenom pro nás, je to neprobádaný území a myslím si, že hodně chybí nějaká nastavená vůbec politika a strategie toho, jak má fungovat dostupné bydlení, rozdělování bytů a tak. Druhá věc je, což si možná nevím, jak moc si to uvědomujeme nebo uvědomujete, tady obecně na Praze 13 je vůbec nějaká nevůle k tomu, že by se tady mělo vlastně jako, že vůbec stavět a že lidem, nějaký majoritě lidí tady voličstva se nelíbí to, že tady jsou nějaké aktivity developerů a teď už je jako na lidech, jaký míře vnímají to, že to je moc, anebo je to málo, anebo je to až přes moc. A většinou ta negativní, ta kritika se snese na ty developery. Zase si tady tyhle developerové dělají, co chtějí a to. A teď ta kritika za projekt, který je poměrně veliký, dejme tomu třeba v té Jeremiášově, se snese na radnici. A myslím si, že s tím je třeba počítat, protože to vlastně pro člověka, který to bude muset jako rozhodnout, to z mýho pohledu bude třeba trošku až jako politická sebevražda, protože spousta lidí bude a priori proti tomu, protože samozřejmě těch vlivů, který to bude mít na to prostředí, ať už třeba ta Jeremiášova, jo, tam mluvíme o zelení, mluvíme tam o nějakém porušení těch, nebo přerušení těch rekreačních aktivit, které tam jsou jako v tom místě, vznikly tam nový hřiště, je tam škola, školka, z jedné strany těm lidem staví polifunkční nové užiny. A myslím si, že zrovna tady to bude teda šrapnel pro toho, kdo to rozhodne. A co jsem si dělal takový menší průzkum s lidmi, kteří v tom rondelu byli, já jsem teda mimochodem mezi nimi, abych to hrál jako načisto, tak myslím si, že tam nebude úplně dobrá vůle těch lidí a pravděpodobně se to potom bude týše na tom člověku, který to třeba odnese politicky. Dejme tomu, to nechci předjímat, jo, ale jenom je, co se asi může stát, tak to je můj pohled a v tuto chvíli se budu muset zdržet, protože zkrátka nikoli teda z politických důvodů, ale i kvůli tomu, že se mě to osobně dotýká jako člověka, který tam bydlí. Já to paní místostarostce říkám už dva roky. Paní zastupitelka Bero, předtím pan zastupitel Drábek technicky. Já bych se vyjádřil k tomu, že zastupitel především nesmí být sám. To znamená, když něco ve svém volebním programu slíbí, tak se to snaží naplnit. My se to snažíme naplnit. A srovnáváte tady hrušky s jabkama.
soukromý developer prodá nebo pronajme byt komukoliv, kdo nemá s městskou částí vůbec nic společného. My se sem snažíme dostat lidi, kteří pro tu městskou část budou pracovat. Pokud nechcete doktory, nechcete policisty, nechcete úředníky, řekněte to rovnou v rámci svého volebního programu a občané vás ucení. Děkuji. Proto si myslím, že je potřeba mít co nejvágnější volební program. Pan zastupitel Krejčí technicky. Jenom doplním, pane Drábku, já jsem to nemyslel, že bych byl proti dostupnému bydlení. Já jsem mluvil pouze o té výstavě, jaký asi bude snášet obyvatelstvo. Děkuji. Já jenom než dám slovo, tak já s vámi souhlasím, je to přeci jasný. Zažíváme to dnes a denně. Kdo bydlí, nechce, aby se stavělo kolem něj cokoliv. A to já nemyslím pejorativně, to tak prostě je. To je naprostá realita, to, co jste řekl, s tím já absolutně souhlasím. Nedokážu úplně říct, ale to je spíš pak na nějaký průzkum, jestli ti, co nechtějí, aby se stavělo, jestli je to minorita nebo majorita, to já nedokážu v tuhle stupě říct. Většinou to, že je někdo víc slyšet, ještě neznamená, že je těch lidí víc. Ale v principu samozřejmě s vámi souhlasím, proto já osobně si samozřejmě myslím, a vždycky to v těch věcech takhle bývá, že o těch méně populárních věcech, ať už se to týká výstavby dálnice, výstavby bytového fondu, výstavby jedné elektrárny, by měla rozhodovat vláda nebo někdo, kdo je nahoře, protože není přímo ovlivněn úzkou skupinou lidí z dané lokality. To znamená, když budete v Dukovanech rozšiřovat elektrárnu, tak samozřejmě budou řvát lidi tamhle v Ostravě, ti vás volí taky a ti to nebude tak trápit. Kdežto na té komunální úrovni je to samozřejmě daleko složitější a jsme těm lidem samozřejmě nejblíž, je vždycky potřeba vyvažovat, jestli v té lokalitě to bude mít větší nebo menší přínos pro toho voliče, pro toho obyvatele. Pan zastupitel Drábek technicky. Doplnit, že v té lokalitě je Doliášová, žijí v Rukou 84, tak si dovolím tvrdit, že názor občanů jako vím. Samozřejmě, když to je vždycky proti všemu, a my bohužel jako městská část nemáme pozemky na takové místě, že by se to nikoho nedotýkalo. My prostě vaříme z toho, co máme. Takže. A děkuji, paní zastupitelka Bero, teď. Já bych chtěla přednostně poděkovat Ivaně Todlové, protože po začátku, už co jí zná vlastně 2 roky, informuje o svých záměrech. Vždycky byla vůči tomu otevřená a děkuju, že to bude ukročovat do budoucna. A ačkoliv můžu vypadat, že jsem a priori proti výstavbě nejsem a tento záměr podpořím, jenom mě mrzí, že teda to nevíme s konkrétníma číslami, že opravdu nevím, kolik těch bytů bude, jo? Protože tady tyhle lidi v té Píškové už mají jednu obrovskou stavbu z jedné strany. Teď je zatíží druhá strana. A potom obhájit to, že těch bytů tam bude 5, je jako velmi bolestný, jo? Protože nám úplně nepomůže. Ale děkuju, jsem pro tento záměr a vážím se toho. Děkuji paní zastupitelko, dále pan zastupitel Kolář. Děkuji. Já se dovolím trochu šťouhnout do pana starosty, neberte to špatně, jak jste mluvil o té výstavbě, kdo by to měl na starosti, tak jenom připomenout, že vlastně městská část rozprodala svůj původní bytový fond. Samozřejmě každá městská část k tomu přistupovala jinak, tak jenom jakože trošku jsme se do té situace dostali sami, jo. Ale říkám to, nechci z toho dělat nějakou politiku, jenom pro připomenutí, že potom rozprodat něco a potom chtít po někom jiném to nahradit samozřejmě, tak je takový jako blbý. Jo. Ale nicméně k tomu záměru jako takovému mě trošku mrzí, že tam vlastně to, co tady zaznělo, kolik asi bude ten pozemek mít tu hodnotu, vlastně kolik je to poměrově vůči těm bytům, tak mě právě mrzí, že to tam není vlastně jsou trochu naznačený procentuálně, kolik toho očekávání těch bytů. Já vím, že to je předmět toho vyjednávání s tím developerem, ale nastavit si nějaké ty očekávání toho, vlastně, co od toho teda my jako městská část chceme, protože pokud říkáte, bude z toho 5 bytů, jasně, někdo řekne málo, hodně, to je celkem jako jedno, ale jde o to, že zazní něco, s čím můžeme potom pracovat, protože pak zaznělo opět, se mi líbí, že to tady zaznělo, není bohužel to v tom dokumentu, ono nebude 5 lidí, kteří budou mít zájem, to samozřejmě bydlení, nebude
ten bude jako obrovský zástup. A myslím si, že to, pokud se bavíme, ten dokument se jmenuje dostupné bydlení a tak, jak to, co, tak jak je sepsaný, tak to vypadá v pozovkách čistě jako by ta kontribuce toho developera, což se normálně na jiných městských částí třeba děje, kde developer postaví barák a městská část tomu má možnost získat ty byty od něho, což je super, ale vlastně vzhledem tomu, že jde pod tou hlavičkou toho dostupného bydlení, tak mi tam vlastně chvíle přidaná hodnota toho, čím to bude teda pro ty lidi dostupný, že jo. Samozřejmě je to, jak jste říkali, je to předně to vyjednávání, ale očekával bych nějakým opravdu nastavení těch očekávání do té městské části, jako ne přímo ten model, co tady říkal kolega, samozřejmě, jako jak jste říkala, to už je krok 3-4, ale opravdu nějaké jako představa. No, taky. Tohle právě v zásadě těch tržních konzultacích, jejich se budete účastnit. Z toho něco asi pravděpodobně vypadne. A pan zastupitel ZDP, místo co se zelení technicky jenom. Dobrý den, dámy a pánové, jenom bych se vyjádřil k tomu, k té vaší myšlence, že jsme se zbavovali majetku, prodali jsme byty občanům, kteří tam bydlí. Ono to není úplně tak, jak říkáte, že tím jsme se zbavili nějakého sociálního bydlení. Většina těch bytových družstev, které posléze vznikly po tom našem prodeji, tak se velice zadlužily a dělají revitalizace celých domů. Takže v případě, že by ty domy zůstaly v městské části, tak by to určitě dopadlo tak, že by se městská část musela zadlužit a dělat ty revitalizace taky, anebo se nedá zadlužit, zdražit nájemný těm lidem. V tu chvíli by z toho rozhodně nebylo sociální bydlení, protože jiná cesta by nebyla. Takže já se nedomnívám, že bylo úplně chybou se toho majetku tohle toho zbavit. Děkuji. Pan zastupitel Nucela. Ale nějakou část majetku jsme si přece jenom nechat mohli. Město Vídeň drží poměrně významnou část bytového fondu celého města a může tím pádem vstupovat do cenotvorby na trhu. Velká výhoda, my jsme ji ztratili, byla to ODS, která ten bytový fond promrhala. Já si myslím, že je pravda to, co říkal pan starosta, prostě měl by to dělat stát a měl by se, když ne stát, aspoň město stát jakýmsi developerem a stavět svůj vlastní bytový fond. Taky si dobře představit, že by to nebylo ideální řešení a mohlo by tam být nějaký problémy. Ale to aktivum toho pozemku je určitě bylo využitý efektivnější než v daném setupu, tak jak je navrženo. A myslím si, že by bylo fajn, kdyby aspoň bych chtěl mít tu naději, někdy v budoucnu ty pozemky byly takhle městský, využívaný a ne, takže se to dá soukromýmu developerovi, aby z toho pak budeme mít pár bytů, takže já budu hlasovat proti. Děkuji, pan zastupitel Murňák. Děkuji za slovo, já jsem se chtěl ještě zeptat, jestli se neuvažilo třeba i o jiném způsobu, třeba jsem si všiml, že na Praze 12 má něco jako koncesní řízení, že se vlastně těch pozemků ani nevzdávali, že je to jen pronajímání, nebo takhle se o tom neuvažovalo. Děkuji. Neuvažovalo se o tom, protože nemáme co pronajímat, protože nic nemáme, my zatím žádáme o svěření. Paní zastupitelka Bondarenková. Děkuji. Problémy, které v tom projektu zatím vidím, je, že se má vyskytnout na místě zeleně a blízko sportovního vyžití, navíc v blízkosti dalších domů, kteří se mohou tím cítit poškození. Jen 5 bytů ze 100 pro využití městské části, to mi připadá docela málo, i když chápu ty ekonomické důvody. Tam je otázka, kdo bude tedy vlastně ten pozemek a kdo budovu, protože občanský zákoník přijatý před pár lety cílí na sjednocení vlastnictví budovy a pozemku. Takže jak to tam je, jo, s tím vlastnictvím, kdo to bude finálně vlastnit, kdo bude rozhodovat o tom, kdo v těch bytech bude bydlet. A ještě jeden problém, tam v tom materiálu je popsáno, že se bude jednat hlavně o malé byty. Čili dva pluskáka, garsonky, něco podobného má být v tom domě, který má být stavěný tady u Nových Butovic. Takže cílení je na ty malé byty, které jsou ekonomicky jistě výhodné k prodeji, ale myslí se tím na byty pro rodiny s dětmi? Děkuji. To starostka zareaguje. Takhle,
ta skladba těch bytů tam bude různorodá. My samozřejmě upřednostňujeme zájmy obyvatel městské části i těch, kteří tomu preferovaných profesí, to znamená, že cílíme samozřejmě i na rodiny. Proto z jedné z našich podmínek vlastně zadavatelských tam bylo, že městská část by požadovala ty byty nejméně 2+KK nebo 3+KK. Z developerského hlediska samozřejmě jsou výhodnější pro mě ty byty menších rozměrů, menší 2+KK. My naopak bychom chtěli ten vyšší standard, to znamená 2+KK, třeba kolem 60 m². Já si nemyslím, že by to z těch 100 bytů bylo pouze 5 bytů, když si tedy dáme nějakou cenu, když budeme říkat, že pozemek bude mít hodnotu 70 milionů, dejme tomu nákladová cena dneska hrubé podlažní plochy je 65 000 korun za metr čtvereční, prodejní cena je 125 000 korun čtvereční, takže to budeme mít vlastně rozdíl těch vlastně skoro 100%. Takže si doufám, že těch bytů bude, dejme tomu, 10, 12, 13, 15, což už jakoby na první pokus není úplně zanedbatelné. Já samozřejmě také by se mi líbilo, kdyby těch všech 100 bytů bylo ve vlastnictví městské části, objekt by nám celý patřil a mohli jsme ho pronajímat, ale bohužel na to nemáme prostě prostředky. Jinak vlastně ten samozřejmě vlastnictví pozemku i objektu bude sjednocené, to znamená, že vznikne nové SVJ, kde vlastně budou jednotliví vlastníci těch bytových jednotek a vlastně městská část nebo magistrát, která bude vlastnit tu svoji část. Jestli vám to takhle stačí, paní. Děkuji, já jenom myslím, že bychom mohli samozřejmě podle vašich úvah schválit ty materiály s tím, že všechno tohle by mělo být předmětem diskuze na těch tržních konzultacích, kde znovu říkám, může se dospět k nějakému závěru a nebo nikoho ovlivňovat vůbec, anebo se nedospěje k nějakému závěru. Můžeme si také říct, my už teď víme, že bylo osloveno, kolik bylo těch developerů osloveno asi? 30. A vážný zájem projevili 4. Jenom aby jsme věděli, jo. A ono to mimo jiné souvisí i v dnešní době, a nechci to vůbec nějak zneužívat politicky, předvídatelnosti municipalit. Ono se moc soukromým subjektům do nějakého reportu s městskými částmi s hlavním městem nechce, vyjít třeba Olešovice. A přestavba toho, podepsaná smlouva a podobně, pak se to nějak vypovídá a to. Skutečně to jsou věci, kdy ten developer v zásadě říká, nebo většina, my raději půjdeme do nákupu pozemků za relativně drahé peníze a budeme tam něco dělat a nikdo nám do toho nebude mluvit, protože ta předvídatelnost toho, že on totiž ke stavebnímu povolení se během jednoho volebního období nedostane. A ve chvíli, kdy se vymění politická reprezentace po těch 4 letech a změní pohled na věc, tak může jít zase od znova. To souvisí se spoustou dalších věcí a to právě je problém těchto dlouhodobých aktivit a věcí, protože opravdu třeba plánovaná škola na západním městě, tak tam už je to 6. rok, se to plánuje vlastně. To je přesah dvou volebních období. A když bude stavební povolení, tak si myslím, že budeme rádi, když to bude v tomto volebním období, že se stane, že to bude třeba až v tom příštím. Takže to souvisí právě i s tím, že skutečně ze 30 hráčů na trhu, kdy jsme oslovili snad úplně všechny, tak zatím se přihlásí 4, ale to uvidíte na těch tržních konzultacích, když tak. Takže já v tuto chvíli končím rozpravu, ona nebyla spojená, ale týkala se vlastně všech tří materiálů, čili otevřu vždycky rozpravu samozřejmě i materiálu pro 21 a tak dále. Takže v tuto chvíli uzavírám rozpravu k materiálu číslo 20, kde se jedná budova A Jeremiáška, kde to usnesení z ní schvaluje záměr, upravený záměr dostupného bydlení na pozemcích svěřených do správy městské části. To je jediný materiál, kde ty pozemky nám patří. Městská část má svěřeno, to je přímo ten vedle toho Prokopského vrchu. Končím rozpravu, takže budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti, nikdo zdržel se 9, děkuji. Zdržel se jeden, omlouvám se.
Jo, proti. Já už jsem slepý. Děkuji. 21 za mě dostupného bydlení Jeremiášova, to je ta budova případná ještěná, blíž k Lávce na Ohradu, kde bychom žádali o svěření těchto pozemků za tímto účelem a tam je požadavek hlavního města. Opět je tam doplněno, nechal jsem na mě to financování, aby bylo jasně, že městská část prostě nemá na to, aby to platila, jo, výstavbu. Musí to být buď se soukromým nějakým subjektem, kdyby se to realizovalo, my do toho můžeme vstoupit pouze tím pozemkem. Otevírám rozpravu k 21. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 23, 1 proti, zdrželo se 9, děkuji. A 22, to je Ojstrachova otočka autobusů, ta asfaltová plocha. My jsme v minulosti upravili, že nežádáme o všechny ty pozemky. Musel by tam být udělaný obdělovák čistě jenom na tu asfaltovou plochu. S tím, že hlavní město taktéž chtělo po nás nějakou studii toho záměru, s tím, že je tam zase to financování, tak aby to nezatěžovalo městskou část. Zároveň je tam platný požadavek z městské části na hlavní město a zároveň hlavního města, že musí být vyřešeno obratiště autobusů někde jinde, že to není tak, že by nám svěřilo pozemky a autobusy, jak si jdou kam chtějí, tam musí následovat nebo souběžně být ROPID, dopravní podnik. Předběžně se to jeví, že by to mohlo být při komunikaci Bavorská, kde je dneska obratiště. Ale není to ještě schváleno. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Murňák. Já jsem měl právě dotaz, ale dostal se odpověděl, jak to vlastně na tom je s tím svěřením tohoto pozemku. Jestli s tím magistrát vlastně nějak počítal, ne? To jsem vlastně řekl v tom původním slově. Děkuji, takže končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel? Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 9, takže bylo schváleno. V tuto chvíli máme bod dotazy a interpelace. Návrhu výbor, nikdo přihlášen zatím. Paní zastupitelka Bondarenková, potom pan zastupitel Lovňák. Děkuji, já mám příspěvek na základě podmětu občanů městské části Praha 13. Letošní velmi teplé léto způsobilo změny v zelení Prahy 13. Místo pěkných trávníků na mnoha místech nyní rostou některé plevelné rostliny. Mám to napocené k případnému poskytnutí odboru životního prostředí. Jsou to různé bodláky a podobně. Plánuje tedy před další vegetační sezónou městská část nějaký větší zásah ve prospěch zlepšení stavu trávníků a odstranění plevelných rostlin a naopak pěstování klasického trávníku? Děkuji. Děkuji, my postupujeme čistě s koncepcí magistrátu hlavního města, to znamená biodiverzita, je potřeba nemít pouze anglické trávníky, ale i to, co se jeví jako plevel, je vlastně užitečné. Chemii nebudeme na toto používat, seče jsme omezili právě i s koncepcí magistrátu, to znamená, aby tam bylo větší velkost, když jsou ty rostliny vyšší. Takže nepočítáme s tím, že bychom likvidovali plevele, spíš budeme čistě postupovat s doporučením odborníků na magistrátu, dendrologama a podobně. Pan zastupitel Murňák. Děkuji za slovo. Já taky měl interpelaci ohledně podniku občanů, který se mě hodně ptají na to, že vyrůstá vedle Jeremy na parkovišti vlastně toho, na pozemku toho Jeremem nějak gymnázium Lužiny se to jmenuje, a jestli o tom něco nevíte, protože jsem vlastně jakoby na tom jakoby sekretariátu na magistrátu pana radního, ten o tom nic nevěděl, jenom vždy, že to bylo v minulém období nebo něco. Já vím, že se další gymnázium chystá vedle na pozemku magistrátu, tak jestli o to opět vystavuje, co nevíte, že se tady lidi počítám jakoby jak gymnázium. Informace,
informace, které jsme zjistili a máme, místě jsme je i na web, jedná se o soukromý pozemek na územním plánem určený pro výstavbu školského zařízení, s tím, že se podařilo v minulosti bylo plánováno tam nějaká střední odborná škola, tenkrát magistrátem, to už asi 18 let. Potom byla žádost Trigemy tenkrát o výměnu těch pozemků, že by tam staly nějaké domy a podobně. S tím jsme nikdy nesouhlasili, vždycky jsme říkali, že chceme, aby ty pozemky byly využity pro školství. Ty, co mají ten územní plán školský, protože vedle jsou magistráti, tyto jsou soukromé. V souladu s územním plánem tam bylo vydáno stavební povolení, které nabylo právní moci 7.7.2023. jako veřejně prospěšná stavba. Jedná se o sportovní gymnázium s rozšířenou výukou sportu, což je poměrně unikátní záležitost i v rámci celé Prahy. Mnoho sportovních gymnázií v Praze není. S nadstandardním sportovním zázemím, já to čtu, to je informace od toho majitele. Takže to je to, co o tom vím, protože nebude to ani investovat žádné finanční prostředky, nic z hlediska městské části. Bude provozováno právnickou osobou, zapsané v rejstříku škol, dále bude v objektu mateřská škola. Investorem, zřizovatelem je soukromá právnická osoba, jedná se o soukromé gymnázium a soukromou mateřskou školu. Mateřská škola ve věku dětí do věku 3 až 7 let, 3 třídy o celkové kapacitě 60 dětí. Gymnázium 4 leté, maximální počet 25 studentů v jedné třídě a třemi třídami v ročníku. Maximální kapacita bude 300 studentů. Ředitelem školské právnické osoby řízené soukromým zřizovatelem bude jmenován na návrh školské právnické osoby. Rámcový vzdělávací program bude vycházet ze zveřejněné koncepce RVP, rámcové vzdělávací programy pro gymnázia, a to konkrétně rámcového vzdělávacího programu pro gymnázia a sportovní přípravu. V dohledné době pravděpodobně dojde podání žádosti o zápis školy a školského zařízení do rejstříku škol a školských zařízení pro následující školní rok, to znamená rok 26. To jsou veškeré informace, které k tomu mám, protože městská část není finančně nebo nějak jinak účastná, nicméně samozřejmě městská část, myslím, vedení městské části toto podporuje, protože určitě je to věc, která bude prospěšná ku prospěchu městské části, ale možná i potom širšího okolí. Všechno vyrůstá v souladu s územním plánem, nebyly tam poskytovány žádné výjimky z hlediska vejšek a podobných věcí. Takže to je to, co o tom vím, a myslím, že zadávali jsme to i na web právě to, co o tom víme, aby i obyvatelé, kteří se ptají, že tam mají vzniknout byty a co všechno, aby měli ty informace. Toto jsou informace přímo od toho stavebníka. Tak, děkuji. Dále pan zastupitel Hrdlička. Děkuji. Dotaz asi směrem k vám, pane docente, nebo nevím, jestli na paní místo starostku ohledně kozla, jenom jestli byste mohl dát nějaký stručný update. Připomenu, jedná se o to téma, kdy vlastně nějaká probíhala analýza, které jsme se účastnili za zástupci opozice. Jestli jsou v tuhle chvíli nějaké akční kroky, něco, že se zase blíží plánování rozpočtu a... Pan starosta se směje, tak jsem teda vytvořil. Prosím, pane docente, děkuji. Děkuji za dotaz. Update je ten, že se sešel výbor pro výchovu a vzdělávání 10.6., tak jak je to v tom zápisu toho bodu, kde jsme projednávali jinou věc. Takže tam je shrnuto dokonce, můžu to tam doporučit přečtení, tam je shrnuto v tom zápisu vlastně, že ten výbor projednal to, co jsme my v podstatě při té návštěvě Kozla společně, kde jste byl, projednali, a jenom jsme tomu dali formu zápisu, žádná jako obšírnější diskuze k tomu už nebyla, tam jsme dali nějaká doporučení vlastně k projednání na městské části, jak narovnat tu ekonomiku objektu a jakým způsobem zlepšit tu obsazenost. No a teď vlastně nějaká další diskuze kolem toho neprobíhala, teď
teď asi na podzim jako můžeme zase nějak se k tomu vrátit a říct si, co teda se bude nebo nebude realizovat z těch věcí. Jo. Takže to tam nějaký nabídky k prodeji, tak jak jsem to slyšel na tom kozu. Jo. Tak to je asi moje stručná reakce k tomu. Děkuji, takže prvních těch jinými slovy. Prodej se nejeví jako nejlepší řešení. Snažíme se i informovaností našich škol, školských zařízení zvýšit možnost toho naplnění i s informovány jsou kluby seniorů a podobně. Dále z toho vyplynulo nějaké nutné investice, které tam ještě jsou, zateplení střechy, tuším, aby se snížila energetická náročnost. Fotovoltaika, tam jsou zprocesovány žádosti a ujel tam svah, tam se to vyřešilo, myslím, s pojišťovnou. To je aktuální stav tohohle z toho. Pan zastupitel Krejčík. Děkuji, já mám dva dotazy, ze praktické, jedním navážu na paní Bondarenkovou ohledně té seče. Je to věc, která rezonuje jaksi mezi obyvateli tady, že docházelo k prodlení mezi kosení trávy a mezi sekání sekačkou. Nevím, jestli to bylo z důvodu toho, že prostě dodavatel služby měl nějaký výpadek nebo něco, ale nedostupné části někde, zejména jako v oblasti Lužin, byly pokoseny tou strunovkou, jak čím se to dělá. A pak třeba za týden teprve přijela sekačka a vypadalo to tak jako nezledně a zároveň ta tráva tak jako schnila a tak. Jo. Tak sám jsem si to všiml tam jako na pozemcích, které jsou kolem naší ulice a i pak jinde, tak nevím, jestli to prostě byla nějaká prodá u těch dodavatelů. To je jedna věc. A pak prosím, druhý dotaz mám tedy taky ryze praktický. Na Studulkách u metra, jak je pošta, staví se tam paprsek a došlo tam teď k uzavření pěší části takového nádvoří mezi tou poštou a tím paprskem a lidi poměrně nedobře nesou to, že musí nějak tu stavbu poměrně hodně jako obcházet, tak prosím, jestli to, z jakého důvodu to je, případně na jak dlouho se to plánuje. Děkuji. To vím odzadu, je to z toho důvodu, že se tam dělá celé nové to náměstí, čili by museli to uzavřít, nebo to mi mám teď, dokdy to má být hotovo, poprosím, že tak pak vedoucí stavebního, aby zjistil, jak to má být a jak kontaktu investora, aby to zkrátili, pokud možno. Vím o tom, musí se to obcházet, ale je to z důvodu toho, té opravy a vitalizace celého toho okolí té budovy. Ohledně těch sečí bych poprosil paní magistru Gilíkovou, vedoucí životního prostředí, protože o tom nedokážu odpovědět. Nebo takhle dokážu, ale asi byste mi třeba nevěřili. Dobrý den. Vzhledem k tomu, že to je obecní dotaz, nevím konkrétní den, nevím konkrétní lokalitu, tak mohu mluvit jenom obecně. Sekačky, aby mohly vyjet, tak potřebují určité klimatické podmínky. To znamená, že pokud předtím pršelo, tak svahy mohly být koseny, protože byly strunovkou, ale sekačky musely počkat, až vyschnou trávníky, aby se nezabořily. Ale jestli to je zrovna ta konkrétní situace, tak to nevím. Tolik obecně, když to konkrétně bych poprosil, jestli můžete potom s panem zastupitelem na ten konkrétní věci. Paní zastupitelka Kratochvílová, tam je zároveň dala písemný přístup na poštu výstavby výtah metru Storulky, tak prosím, když tak konkretizovat. Děkuji. Děkuji. Týkalo se to vlastně to dotazu zmíněného, jenom jsem se vlastně chtěla zeptat, jsem si vědoma toho, že pošta je vlastně pod ministerstvem vnitra, ale jestli je třeba možné na ně nějak apelovat a potom, že ten zadní chod, tam je vlastně domy chod, který je služební a ještě jsem se teda chtěla dotat k tomu výtahu, vlastně nechat takovou do zastávky metra měsíc bez výtahu, já teda, jestli mi k tomu třeba mohl říct někdo nějaký větší detail, protože už je dlouho zavřený a do 4.10 ještě bude zavřený. Je to tam rozkomplikované. Děkuji. Děkuji, takže já poprosím asistentku jenom, aby mi připravila dopis na poštu, jestli můžu odemřít ten druhý vchod té podobu, že bych je o to prosil tomu, jak za mnou velkolik tenkrát tomu zavírání pošty, ten jejich srdční ředitel, to je docela rozumný člověk. A ohledně toho otevření toho druhého vchodu, nebo mi ho spojíte, já mu zavolám, a dopravní podnik tam, ředitel dopravního podniku, přímo bych poprosil kontaktovat ohledně výtahu, jak potom s tím vypadá. Děkuji. Tak, dotaz je interpelace. Tak, technicky ještě pan zastupitel Luňák. Technicky k tomu výtahu můžu říct, že jsem se jenom dozvěděl, že nemají peníze. To
proces, je to trošku zdržený. Děkuji za vysvětlení, ale přesto to budeme urgovat. Tak, dále do rozpravy nikdo. Buď různé, já bych jenom různé informace tady některé mám. Za prvé, plánuje se na Velké Ohradě výstavba, nástavba obchodního centra na byty, s tím dlouhodobě zásadně nesouhlasíme z důvodu zaučtění, parkování a podobně. Odesílal jsem panu náměstku Hřibovi dopis, aby vyvinul také aktivitu ve smyslu toho parkování, s tím, že ještě budeme kontaktovat, nebo jsme kontaktovali možná pana radního Zábranského, taktéž z hlediska majetkového, protože ty pozemky jsou hlavního města, tak aby taktéž dohlédli na to, aby tam skutečně nic takového nevzniklo, protože podle stavebního zákona oni bohužel prakticky všechno splňují, ale městská část tím dlouhodobě nesouhlasí. Dále mi dovolte, abych poděkoval tady nejenom vedoucímu stavebního odboru, ale i celému stavebnímu odboru za to, jak se popasovávají s tou digitalizací. Není to fakt jednoduchý, jsou to stovky podání, ať už který přišli ještě před tím náběhem, tak už teď, tak za to bych chtěl úředníkům jako takový moc poděkovat, protože dělají, co mohou. Dále tady je zpráva o činnosti výboru za první pololetí. Potom bych vás chtěl informovat, že jsme se zúčastnili soutěže Ministerstva práce sociálních věcí, obec přátelská rodině a seniorům, kde jsme se umístili na druhém místě. Děkuji jak paní magistře Vildové jako vedoucí sociálního odboru, tak všem zaměstnancům. Potom ohledně bytového družstva Rotavská, jak tady vždycky zmiňujeme a probíhá, tak jsme v kontaktu, byla vypracována dohoda o narovnání, zpřipomínkovali to naši právníci, s tím, že jsou tam nějaké úpravy. 26.6. byl objednán znalecký posudek, obdrželi jsme 2.9.2024 ten znalečák. A 16.9. tuším někdy kolem 5. má proběhnout další jednání s bytovým družstvem, abychom si zalovali a dotahovali ty věci, aby došlo k tomu samotnému převodu následně. Takže to je asi informace různé ode mne. Dále se hlásí pan zastupitel Moňák do různého. A děkuji za slovo. Já jsem chtěl doplnit informace ohledně té Velké Ohradě, že vlastně, že v minulém období se nám podařilo zastavit prodej toho pozemku, takže vlastně oni potřebují ten souhlas a jsem v kontaktu s naším radním na magistrátu, panem Zábranským, a tak by to snad mělo pravdu. Za to velmi děkuju a tady bychom se měli spojit napříč politickým spektrem bez ohledu na to, co hájíme za názory a podobně. Děkuji. Pan zastupitel Tremota. Jsme tady na minulém zastupitelstvu řešili ten prostor tam mezi tím golfovým hřištěm a tím statkem Hájeble na okraji městské části. Já bych chtěl vyjádřit poděkování nejenom svým jménem, ale jménem celé řady občanů naší městské části a také městské části Řepy a spousty dalších subjektů, které tam projíždí. Několik dní poté, co jsme toto projednávali, tak ty díry byly zasypány velice kvalitně. Takže děkujeme, i když nevíme přesně, kdo zapracoval, komu ten dík máme vyjádřit. Já bych chtěl ještě dát k tomu takový malý podnět, když asi chápu, že koalice nebude s tím zatím nějak moc souzněná. Zamyslet se na nějakou revitalizaci toho prostoru tam, případně odkupu třeba těch pozemků, je to taková tepna, rozhodně by to stalo za úvahu. Tak já jsem kontaktoval tu firmu Hrčíka Kříž, který to tam mají, tak oni tam v rámci svých možností to nějak upravili. Ohledně toho odkupu tam bych nebyl z hlediska pak údržby a tomu nakloněn, ale do budoucna nevím, do jaké dlouhé doby je počítáno s revitalizací celého areálu mototechny. Bývalé, ve chvíli, kdy dostaneme nějakou studii na stůl od toho vlastníka, tak můžeme samozřejmě s ním vstoupit do jednání, jestli by byl ochoten ty pozemky se souhlasem vlastníků samozřejmě, protože tam jsou soukromí vlastníci zejména nějakým způsobem zkultivovat, ale to nedokážu slíbit v tu chvíli. Pan zastupitel Mudňák.
Já bych chtěl ještě informovat ohledně, že proč tady není vlastně teď zpráva plnění usnesení, že vlastně, že ten výbor byl tu samou dobu, co byla rada, která rozhodovala o programu, ale jak vlastně všechny usnesení jsou splněné a informace dostanete, prosím si. Děkujeme, no, dřeme jak psi. Všechno máme k tomu. Děkuji, takže ano, ještě občan Doubzného, poprosím mikrofon. Tak dobrý den všem, já jsem Petr Černátel, občan z Prahy 13. Přicházím vás interpelovat ve věci rekonstrukce koupaliště Motol, které je sice na Praze 5, ale souvisí s naší městskou částí, v podstatě má dopad na celou Prahu. Město zpracovalo v roce 2018 projekt rekonstrukce stávajícího zázemí za nějakých 60 milionů korun a díky inflaci ta cena vyrostla někam až ke 100 milionů korun. Tento megalomanský projekt vyvolává mezi občany docela značnou nevoli a petice za změnu projektu podepsalo asi 2,5 tisíce lidí. Místní spolek Homolka Motol vypracoval vlastní studii, která zahrnuje zimní provoz, který požadoval magistrát, ale v úspornější variantě asi za 30 milionů a s polovičními provozními náklady. Koupaliště Motol je velice ojedinělé, protože sem dojíždí lidi z celé Prahy. Chceme zázemí koupaliště citlivé úsporně zrekonstruovat, aby sloužilo lidem takové, jaké dneska je. Nechceme architektonický paskvil s patrovou budovou, mohutnou rampou, parkovištěm, které se nehodí k přírodnímu rázu rybníka. Náměstek pro finance pan Kovářík řekl, že peníze na projekt na příští rok kvůli kontroverzím neuvolní. Přesto magistrát ohlásil, že v říjnu zrealizuje vydaný demoliční výměr. Je toto v zájmu občanů 13, z nichž velké množství na Motol opravdu dojíždí. Velké zázemí na koupališti nenavýší jeho kapacitu. Je to iluze, je to hrady developerů. Lidé, kteří preferují bazény, na Motol nikdy nepřijedou a naopak. Na Motoli nemůže drahou rekonstrukcí vzniknout dodatečná kapacita pro Pražany už proto, že to místo je malé, lemované stromy, jsou tam komunikace kolem. Nikdo z nás, návštěvníků, o magistrátní projekt nestojí. Nestojí mělo dražší vstupné, vyhozené městské peníze, ani poškozenou přírodu. Lokalita nemá z pohledu evropské metropole obdoby, má historický kontext a tím místem se může Praha propagovat v zahraničí. Ta zahraničková ulice, kde se koupaště nachází, leží na Vie Karoly, který Karol čtvrtí na Křivoklátinu pro zajímavost. Vyrůstal jsem jeho českých rybníků a takový ráz mám o tom. Máme biologický průzkum z roku 2023, který pane starosto doložil, že tu žije 12 zvláště chráněných druhů živočichů a že developerskou činností ta lokalita může být ohrožena a mělo být bylo posouzení podle platní legislativy. Já to zkrátím, že úplně pozornost k tomu asi není. Chtěl jsem jenom poprosit, abychom, protože opravdu se to týká občanů z naší městské části, je to sousední lokalita a jak rodina s dětmi, tak zvláště důchodcům, jako třeba hudebník pan Jaroslav Uhlík, který tam dojíždí, nechceme vzít koupání, tradiční rybník, který procházela i historie a chtěli bychom prostě rekonstrukci úspornou, aby to bylo řešení win-win a nerůst pro všechny strany. A chci vás teda interpelovat, zvláště vás, pane starosto, protože z magistrátu do médií zaznělo, že Praha 13 projekt magistrátu podporuje ten za tu vyšší částku, ne tu úspornou variantu. Chci se vás zeptat, zda jako občan Strudlek, je pravda, že podporujete ten předražený projekt, který místní návštěvníci nechtějí? Dotaz 2. Postavíte se za občany Prahy 13 proti nekoncepční demolici stávajícího zázemí v okamžiku, kdy nevíme kdy a za jaké prostředky bude vybudováno nové zázemí? Děkuju moc. Děkuji, doporučuji váš dotaz směřovat na zastupitelstvo Prahy 5 a paní náměstkyni Komrskovou, která má toto celé v kompetenci. Praha 13 v tomto nepodniká vůbec žádné kroky. Pan zastupitel Nitra. Děkuji, já jsem nechtěl zasahovat do diskuze k jednotlivým bodům, ale dovolte bodu různé třikrát ocitovat z jednacího řádu. Paragraf 8 bod 1. Diskuzní příspěvek může trvat nejvýše 3 minuty na řádu diskutujícího, co se prodlouží o další 3 minuty. Stejný paragraf bod 4. Každý diskutující může vystoupit nejvýše dvakrát téže problematice.
A paragraf 9, bod 1, technická poznámka se vztahuje výhradně k procedurálním sázkám v souvislosti s právě projednávaným bodem. Děkuji, berte to, jak chcete. Schválně to říkám, to různé, ne v dotazech, nepotřebuji přímou reakci. Děkuji. Děkuji za citaci. Dále pan zastupitel Mucela do Různého. Ono to sice fakt patří na to zastupitelstvo Prahy 5, ale já bych chtěl občana podpořit, protože ten projekt je fakt hrozný. Na to koupaliště rád chodím, je tam skvělá nuda pláž, na tu chodím taky hrozně rád. A jestli se nemýlím, tak ten nápad z toho údolí, toho Motola, tak trošku zlikvidovat takzvanou revitalizací vznikl ještě za starostky paní Zajíčkové, když tak mě vyveďte z omylu, takže opět ODS. Díky za pozornost. Tak já do Různého, když tady napadáte, takže za prvé, já nechtěl jsem tahat do toho politické strany, takže já pomenuji poděkování úředníkům ze stavebního úřadu vzniklo, protože váš neschopný pirát na ministerstvu pro místní rozvoj rozložil stavební úřady. Děkuji, končím dnešní zastupitelstvo a mějte se hezky, nashledanou.